Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak zjistit svůj trade link na Steamu. Najdeme nahoru na váš nick a v této tabulce zvolíme možnost inventář. Tady klikneme na obchodní nabídky. Na této stránce vybereme položku, kdo mi může posílat nabídky. Sedeme tady dolů a tady už máme náš trade link. Tento trade link si můžete skopírovat a můžete ho využívat. Takže to jsme si tady ukázali, jak si můžete zjistit svůj trade link. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz, tak ho napište do komentáře. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.